Tak v Mongolsku nechceme jenom cestovat a poznávat lidi, ale už dříve jsme avizovali, že chceme navštívit český projekty, který v téhle zemi pomáhají v nějaké rozvojové činnosti. Asi málo kdo ví, že v Mongolsku v severní části je spousta lesů. Když bychom sečetli zalesněnost Česka, Slovenska a Polska, tak je to stejná plocha, jakou tvoří lesy v Mongolsku. A právě tomuhle se věnuje český projekt. Mongolové ten les využívají, berou si z něho dřevo, ale už nemají v sobě zabudovaný to, že by ten les měl nějakým způsobem obnovovat a starat se o něj. A právě tomu se věnuje český projekt pod vedením Richarda. Já bych ho teďka poprosil, jestli by nám o tom mohl víc říct něco víc, o tom, co tady za vybudovali a o co se snaží a jak předávají know-how, jak učí Mongoly hospodaři s lesem. No tak naštěstí už jsou tady v té oblasti, právě v té severní, jsou lidi, kteří si uvědomují, že ten les prostě nemůžou jenom z něj něco čerpat, ale že mu taky musí něco dát. Ale to vzdělání tady zatím takového toho našeho lesnického typu moc není. A ty lesy jsou pronajímány družstvům a různým takovým skupinám lidí, by se tak dalo říct. Ale ti nemají žádný lesnický vzdělání, takže oni tady mohou jenom čistit ten les, ale jinak moc s tím lesem nemůžou nic dělat. A jedním z cílů našeho projektu je právě to, naučit ty místní, a teď jsme si vybrali teda družstvo Domokčany Gol, který dostávalo ocenění už předtím, než jsme přijeli my, a to znamená, snaha je najít někoho aktivního v té lokalitě nebo v té zemi, a na nich postavit nějaký projekt, protože to je vlastně základ toho, aby až ten projekt skončí, tak jsme odsaď neodešli. Tudíž vybudovat si někoho, kdo ten projekt celý převezme, bez toho, aby tady musela být česká strana. Rozhodně. Samozřejmě bude dobrý, když tady ten projekt neskončí úplně a díky spolupráci Trutnovské lesnické akademie a Univerzity v Darchanu, která začala už před 5 lety, tak je předpoklad, že sem tam budou jezdit na výměnu študáci, učitelé a tak dále. To znamená, že tady ty plochy, které tady založíme, kromě té školky a zalesněných ploch, protože ty stromečky, které tady za náma rostou v těch sklenících, těch foliácích, tak příští rok už půjdou do přírody. A my tady děláme další plochy, na kterých bychom chtěli ukázat, jak by se o ten les ti, kteří nemají to vzdělání, ale chtějí něco pro ten les udělat, tak jak by se o něj měli starat. Pomůže jim to v čistotě toho lesa, to znamená, že potom ten les bude třeba méně náchylný na požáry, na škůdce a tak dále, ale pomůže jim to taky v kvalitě toho dřeva, protože sice to dělají pro své vnuky, tak jako běžně lesáci, kromě tropů, málo kdy se dozví výsledky své práce během svého života, tak tohle je to samý, ten případ je tady v Mongolsku ještě umocněn tou krátkou vegetační dobou, takže tady ty stromy rostou pomalej co něco, ale oni konkrétně tady paní Ojontuja s panem Arvidem, což jsou takové duše a vedoucí ty firmy Domokčany Gol, tak oni samozřejmě vědí, protože oni, ta rodina toho Arvina tady žije přes 300 let, tak oni vědí, oni mají ten cit pro tu budoucnost, což běžně u těch pastevců na jihu není. Tudíž v nich máte nějakou podporu a oni se vám snaží... V nich máme obrovskou podporu, protože oni nám pomáhají řešit dennodenní problémy, ale hlavně v nich máme to, není to záruka, ale je to určitý předpoklad, že až my odsaď odejdeme, tak oni budou v tom pokračovat. Ty jsi, Richarde, zmínil, že tady máte nějaký foliovníky, mohl bys říct, co v nich pěstujete a jak s tím budete dál nakládat? Tak je tady 6 foliáků, které na jaře byly rozděleny na to, že 2 ve 2 byly síje, to znamená, že se tam do takových malých bedniček dal substrát, do toho se zasilo semeno, které se předtím nějak muselo upravit, tak jak to školkaři v Čechách dělají, a to už bylo to know-how, které tady kolegové předávali. To už jako ukazujete těm místním lidem? To už ukazujeme těm místním lidem, že se ty semínka musí prostě nejenom otestovat, takže součástí taky té výbavy školky je malá laboratoř, taková semena, kde oni si musí otestovat, jakou to má klíčivost, protože podle toho dávají množství toho semene do té země.
vlastně určuje to tu hustotu síje. Takže dva byly na síji a čtyři byly na školkování, to znamená jejich sazenice a sazenice, které jsme různě koupili. A tudíž, kolik teda, už jenom stručně, kolik tady máte zhruba sazeniček a kdy budou připraveni k tomu, aby mohli tvořit další budoucnost zdejšího polesí? Tak normovaná teoretická produkce té školky je 100 000, samozřejmě první rok to nejde dosáhnout. Takže máme tam naškolkovaných 65 000 sazenic, ale jelikož ta kvalita, když jsme to vozili z různých částí Mongolska, byla různá, tak tam ještě očekáváme nějaký propad. Nicméně na jaře sazenice smrku obová, ta borovice lesní, takové jako máme u nás v Čechách, sazenice kedru, sibirské limby a modřínu sibirského. Super. Děkuju. Já bych ještě doplnil, že tady v Mongolsku je spoustu pastevectví a jedním s tím, co předává Richard a jeho tým, je i to, že ty pastviny by měly být nějakým způsobem ohraničeny, protože v okamžiku, kdy ty krávy se pasou kdekoliv, nebo ovce cokoliv jiného, tak spásají ty nově vysazené stromy, které by se tímhle způsobem obnovovaly, ale takhle to nejde. Takže já můžu jenom poděkovat za to, že můžeme strávit dva dny aspoň trošičku se začlenit.